Paholik Gadel a jej kamarátstva. Kto vie, vie, kto nevie, tak vám to teraz veľmi rýchlo objasním. Šobel Gadel je najlepšia kamarátka s niekým už hneď po ich zoznámení. V ten deň, ako spozna toho človeka, tak hneď hovorí verejne, ako je super ten človek, ako je to jej kamarát, najlepší kamarát a že ona si ho bude chrániť a blá, blá, blá. A potom do týždňa už vôbec nie sú kamaráti a uražajú sa. To presne sa stalo aj teraz. A jej super veľké kamarátstvo s klonom Tadáša Kubenku trvalo 3 dni. A akorát by som povedala, že si robím srandu, ale toto je realita. Ich kamarátstvo začalo tak, že si začali spolu písať na Instagrame a potom pán klon prišiel do Shop Gadel palácu. Tam si natočili nejaké stories, streamovali tam potom spolu na TikToku a potom išli na víno do nejakého podniku v Prahe. Potom ďalší deň sa znovu videli a znovu robili podobné veci, stories, TikTok livestream a podobne. A potom na tretí deň sa nejak pohádali a už sa nebavia. Toto je veľmi, veľmi divné. A teraz vám ukážem aj ich vyjadrenie a všetko, čo povedali k tomu na sociálnych sieťach. Poďme na to. Ano, musím uznat, měli jste pravdu. Já jsem jeden z mála lidí, který dal šanci poznat Shopaholic Adele takovou, jaká je. No. Já si myslím, že ona skôr tebe dala tu šancu a možnost ju spoznať, ako ty jej. Ale dobré, ideme ďalej. No, a poznal jsem ji, že je opravdu taková, jaká je, jak se o ní říká. Aby jsme si trošičku vysvětlili, o co vlastně go, tak jde o to, že já jsem s ní byl na vinku i s Honzou, což ten chlap je chudák lidi. A já si myslím, že Honza je úplně normální a úplně fajn, ale Shopina ho trošku dává dole, trošku ho ničí. To je šikovný chlap, který by se měl ani reálně a najít si normální babu, protože... Yes, to já nechápem, jako prostě Honza mohl skončit so Shopinou. Like why? Jaké by byla jediná žena v Česku? Ale kámo, bohnice i aj keby, že je Shopina posledná žena v Česku, tak nechápem, ako by s ňou někdo bol. Že tohle, kámo, bohnice is waiting for you, takže aby nám bylo jasno. Byli jsme spolu na víně. Na druhý den mě nebylo dobře. Ne z toho vína, ale prostě mi nebylo dobře, prostě měl jsem nějakou virózku. Toto jsem vám nevravel, takže tunak budete mať další informaci k tomu. Říkám, OK. Volala mi Adéla, jestli se nechci stavit. Já jsem jí slušně řekl, Áďo, promiň, nestavím se, není mi dobře, nezlob se, necháme to na jindy. Ale ještě ten den před tím vším jsem jí zval já, kdy nebylo dobře jí. Teraz tu pan Danek dal screen record z jejich chatu na Instagrame. Ty mi nebudeš rozkazovat, Danieli, co já můžu říkat na streamu a co ne. Co já jsem o tobě, ty vole, řekla špatného na streamu? Já jsem ti jak p*** promovala Instagram a co z toho? Jenom mě tady akorát urážíš. Nazdar. Ich kamarádstvo velké po trohňoch. Tak toto dopadlo. Hele, já se nehodla s tebou hádat cokoliv řešit, já mám jiný důležitější starost. Mě přepíná, Daňku, děláš si ze mě srandu. Já jsem začala zvracet až potom, ale když jsem viděla, jak v tu noc, jak je drahý bolt, tak jsem řekla, jako, že tak drahýho bolta platit nebudu. Mě rozhodně nepřepíná, ježiš, uklidni se. Ona s tolkými penězmi, co zarába, a chcete vědět, kolik zarába Shopaholic Gadel a Shopahon za presné sumy, tak tunak máte odkaz. Tak jej bylo zlé z toho, kolik stojí bolt. Dobré, dobré, no. Já to nebudu řešit, jsme venku. Já to nebudu řešit a přitom to řeší. Teraz, vonku, posílám mu zprávy. Na čo vůbec posílám mu hlasovky? Však keď to nechce riešiť, tak nemu ani neodpovedá. A nemu potom odpovedá, keď príde domov. Alebo nech si to ani nečíta. Starosti a problémy. Nech si to potom prečíta. Problémy. Jo, takže jenom kvůli tomu, že já jsem minule Danieli nepřijela. Protože Bolt byl za 300, což je dost peněz. Tak 300 podľa toho, kam ideš. Podľa toho to je veľa, alebo málo. V naší situaci. Je to dost peniazy v našej situácii. Tunak máte celkové sumy, koľko zarobí Shopaholic Gadel aj Shopahonza. Ich situácii. Ona hovorí, aké by zarábala mesačne 500 euro. A pritom zarába veľké sumy. Veľmi veľké sumy. Teraz tu máme záznam z jej livestreamu, Shopaholic Gadel. Tak mi napsal, no, ty jsi předtím taky nepřijela, tak já nepřijedu teďka. Takže mi to jako v podstatě vrátil. Vrátil. To pochybujem, že toto povedal Shopine ako decko, že ty si minule neprišla, tak ani ja teraz neprídem.
To si myslím, že toto klame. Protože jsem nepřijela já, což bylo od něho dost musí. No a pak začalo mi už psát. No. Čauky, Dané, ale nechtěl by se dneska zastavit a být u nás? To jsem si aj myslel, že toto by je nepovedal. Tak dětsky. No strašně se mi to vrátil. Děcka normálně, pane bože, já to úplně podělal, že se mi slušně napsal ahojky Bobby, dneska ne, prostě je mi celý den zle. Kámo, ty seš úplně, ale úplně vedle, děvče. Nevěřil bych, že to někdy řeknu, ale... Zadej bezadel! Tak mi napsal, no, ty jsi předtím taky nepřijela, tak já nepřijedu teďka. Takže mi to jako v podstatě vrátil. Vrátil mi to za to, že jsem nepřijela já, což bylo od něho dost musí. No a pak začalo mi už psát, že jsem jo, že lidi mají... Aby som chcel vidět, jak si nadávali v čete, že či to je pravda naozaj. Lebo to těž trochu pochybujem o tom. Pravdu, že se chovám takhle a takhle, že si mám najít odbornou pomoc. No prostě začal se chovat hrozně. Jo, a jinak ty keci, že se kamarádi s Mínou zpěvačkou, že zná Mínu, já jsem si s ní psala SMSky s Mínou. Když to Mína dovolí, klidně zveřejním. Mína takový, kdo to je, toho neznám, to je bl... A to jsem ani nepočul, že by toto hovoril. Vykašli se na něj, takže jsou to keci, že se baví se zpěvačkou Mínou, jsou to keci. Tunak Šopina mu poslala žiadosť o sledovanie, už ho inak aj sleduje na Instagrame, čo som sa pozeral. No a Šopina potom hovorila, že nikdy nebola s ním kamarátka a pritom vo výberoch na jej Instagrame má, že přátelé a tam má jeho. Takže akože celkom trapas. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád za like, za komentár a budem veľmi rád, ak si pozriete moje ostatné videá. Dovidenia.